Zdravíčko, za mikrofonem je Xaver a já vás vítám u dalšího videa z Minecraftu a z SMPčka. A lidi, trošku nám to tady houstne, začíná být tady taková divná negativní energie a vy víte, že já nemám rád tu toxicitu a už to začíná být fakt jako otřesný. A Mortex je takový toxický a hlavně vulgární, což já neuznávám a víceméně teďka provedl i takovou blbou věc. Porušuje většině pravidla, takže na to se budeme muset dneska podívat. Takže zdravím Peterino a zdravím Atomičku. Jsem rád, že jste mi teda pozvali k vám. Zdůř. A já jsem teda požádal o to, aby byla změněna role, takže já budu vysloužilej policista nebo vysloužilej detektiv, tak něco. Takže boomer, co prosazuje prostě zákon. Teď zákonem jsem já. A chci se teda poptat, co se tady stalo, protože vím, že z toho je velká kauza. Abych to nějak tak vysvětlil. Byla válka, Mortex, nevím proč, ale prostě přišel a rozlíchoval nám to tady celý. Jako, pochopím to, ale přišel prostě, když tady zrovna na serveru nikdo nebyl, mohl to udělat, kdybychom někdo přišel a přišli. Takže samozřejmě nemusel nám to ničit takhle, mohl si to ničit, až kdybychom tady byli, i kdyby třeba jsme byli někde pryč. Kdyby to nebylo zas tak hrozný. Takže jo, takže to, co se stalo, když někdo z vaší crew tady teda nebyl, tak vám tady zničil teda baseku. Chápu-li to správně. No. Já si pamatuju, když byla ještě teda ta válka, že tady jste měli teda nějaký bedny prostě s věcma. Takže to je pryč. Ano. A pryč, už jste teda... všechno spáleno. A jinak vy už jste teda započali s opravama, že jo? Vy jste říkal, že ten most byl tady rozglifovaný taky. No, malinko byl, ale jinak je to v pohodě. A no, tajemca věž, ta byla v pohodě nebo nebyla? Věž, všechno dřevo z věže, co jsme tam měli, tak zmizelo, nebo něco tam zůstalo, ale jinak celý tady to bylo vyvrakovaný, nebylo to nic dřevěnýho až na ten žebřík. A teď jsme tady dodali i ten enchant, jak i všechno. Tady chybí iron bary, tady po patroních. Byly iron bary a ty tady nejsou a nahoře. Tak ještě chybí dřevěný schody, na který se vyšlo a tady by pocit by se střílelo. A chybí tady bedny s lukama a šípama, což já si myslím, že všechno spálení nebylo. Určitě si něco vzali, protože si nemyslím, že by tohle... Takže jako opravit se to dá, takže jako to nebylo úplně, že byste přišli o veškerý progres. Ale o věci jste přišli prostě teda. Co jsem koukal, tak farmy zůstaly nebo farmy jste opravovali? Většina farm zůstalo. Můžeme se taky jít kouknout k naší klubovně, což je přes most trošku níž. Docela rozgrifovali naší klubovnu zevnitř. Ale skoro nic tam tak vážného rozgrifování nebylo. Hlavně ten stůl byl celý. Nebo půlka stolu byla pryč. Ale všechno se dá opravit, takže čemu truchlit. Jasný. Takže jako můžete tady u vašeho kulatýho stolu zasednout a rozhodnout, co s tím chcete dělat teda. Later. Koukám, že toxické chování tady nemá jenom Mortex, ale i Kačenka. Co vlastně? Byl to čistě Mortex nebo to řešil? Tam byla prej i Kačenka. Ale o tom už nevím. Já jsem tu celou dobu nebyl, takže nevěděl jsem detaily a tak ano. Já všechny detaily taky podrobně neznám. Já jsem byl na streamu, streamoval jsem na jednom PvPčko jsem streamoval, takže jsem nestreamoval tady. A pak přišel Mortex na stream a řekl, že se mám podívat na baseku, tak po skončení streamu, což netrvalo moc dlouho, tak max půl hodinu, tak jsem se šel podívat. Připojil jsem se, on se připojil taky, zeptal, jestli se mě to líbí. Já jsem mu řekl, že mi je to jedno a šel jsem prostě dál. Šel jsem pryč a zatím jsem to úplně neřešil. Soud jsem taky nechtěl řešit, protože kvůli takové blbosti bych soud nedával úplně, protože řešit, že někdo rozgrýfal baseku, když jsme na tom nebyli, tak... A co tady dělá Kačenka, když tak? A few moments later. Doufám, že nás znovu krade. Když jo, to víme, koho dát k soudu. No a tady vlastně jsme měli farmu bambusů, která taky všechna zmizela. Tady jsme měli velkou farmu na víty. Ty samozřejmě máme už i tam, jo, ale to předtím nebývalo.
pak nám tady někdo pustil slepice, který jsme měli v jedné díře, kdyby jsme měli looting, to bychom to použili, ale to zatím ne. Ale jinak dost věcí zůstalo v pohodě. A tak je to celý v pohodě. Dobrá, dobrá. Jinak vidím, že teďka Kirito chce řešit vyloučení Mortexe, takže asi se připojíme tam a uvidíme, no, jestli Mortex dostane za tohle to ban. Jo, když už jsme to teda všechno prošetřili a to, tak se nám ozval Kirito, že už to má plný zuby a že budeme teda řešit Mortexe. To se trošku zvrhlo a bylo to delší, takže užijte si tady tak nějaký sestřih z toho, co se všechno odehrálo na Discordu. Tak se už mě to nebaví řešit. A no, mě taky ne, tak to neřeš. Tak jako chci hlasovat, takže kdo hlasuje pro ban Mortexe, ať napíše do chatu ano. Napište do toho Mortex ban. Do toho... Je tam možnost, jakože možná, protože jako Mortex z mý strany jako, hele, tu bejsku jsi mě zmrt, jako zničil jako fakt jako zmrt, jo. Ale jako, chápu to, že seš ve válce, jako chápu to, ale jako když nejsme tam jako to. Hej, ale... jsme tady zadal, to mě nevadí, to mě počká, nevadí. Nepřekřikujte se, budete po jednom. Ne, ale, ne, my jsme, ale my, kamo, já vím, že tady nehraje, ale musíš čekat, vodo, to není o tom to. Hej, ale mě to fakt nevadí, jako kudu. Tady nehrajete pění, vole, a tak... No já to chápu, ale nemůžeš, jakože já si myslím, že asi skoro jakože v naší kruhu chodí nikdo hrát, jo. Jiri to něho. Já aspoň na čo robím, na ruce. Vím. Tak Kačenka, už vím, tak Kačenka je tady 24/7, jako. Jo, no. Má kreativ, pojď počkat, Kirito má kreativ. Jo, no, kámo, proč má dostat Mortex ban, když má Kirito kreativ? Přesně pod vody. Přesně, protože já jsem majitel a ty je obyčejný ubrečený, to je co? Kdo budu mluvit? Vždycky napište do chatu já a vždycky jednou to vás odmutu, jakoby v Minecraft chatu. Takže kdo chce teď mluvit? Kdo má jakoby Mortex? Tak jo, Mortex to řekne nějakou obhajobu a pak budu tu někoho, kdo ho chce zabanovat. Ok, takže já jsem se teďka odpol z Minecraftu, aby mě tam nezabil nějaký hejzlat. No, každopádně, chci se tady obhájit k všem těm věcem, z čeho jste mě tady obviňovali, že jaký jsem já vlastně lutr. A první věcí jsem chtěl jakoby začít tím, jak někdo mi vyčítal třeba majstra, že odešel kvůli mně. Přitom to bylo vlastně tak, že majstro se urazil tím, že jsme mu chtěli prohledat to co. S Narnym, s Kačenkou a já prostě, že jsme na něj měli podezření ohledně tohodle. On to řešit nechtěl, i když si myslíte, že chtěl, tak nechtěl. On místo toho se zabil a odešel. Ještě předtím mi řekl dvě nadávky ve voiceu, když jsem tam byl, myslím, že sám nebo s Kačenkou. Možná vlastně, myslím, že s Kačenkou, které mi to může dosvědčit. No a vlastně pak jste tam řešil něco, že jsem toxic, ale předpokládám, že mě tady většina lidí, krom Xavera a takových lidí, kteří jsou jako ze starého mainu, mě znají. A já jsem hodně toxický člověk, ale reálně umím se držet natolik, že pokud někdo nenasere, tak prostě se umím držet. What the fuck? A někteří, kdo říkali, že jsem tady dropoval N slova, tak ano, říkal jsem to na začátku, a nevím mluvit. You what? Říkal jsem to na začátku, pak Kiri to říkal, ať se klidním. OK, neřekl jsem to ani jednou. Pak když byla ta ruka Mortex ban, tak jsem tam dal černý humor, jenom reálně. A pak jsem napsal, že myslím, že Petr je bílej nebo něco takového, a to bylo, podle tebe byl rasismus. Rasismus to nemůže být, když jsem taky bílej. Jo. Okay. Další tam bylo něco o tom, že jsem vám zničil bejsku, když jste nebyli online, k tomu jsem vám říkal slova nějaký, že prostě vás se nebudu ptát, že jako jestli po 5 dnech se nerozhodnete jít na server, že vám chci jako zničit bejsku, třeba vám ukradnou jeden diamant. No, God! To bylo zbedné, nebo něco takového. A myslím, že ještě pak si něco řešilo. Prosím, umutneš jenom Petra, ať mi jako řekne, s čím ještě byl, že problém, se tomu se pamatuju.
Já jsem měl jenom problém s vymchováním, to je všechno. No, tak tomu jsem řekl. Pak, jo, tady vidím, takže Xaver. Má problém s tím, že nenatáčím, což už jsem říkal od začátku, že prostě nechci točit úplný hovadiny, že stavím si baráček 2x2, dělám si dřevěnou střechu, ty vole, a podobné věci, jako to je prostě nice. Klasický content, který dělá každý začínající youtuber, a přijde mi to už prostě takový jako trapný. Jako reálně, kdo by se koukal na něco, kdo, prostě každý ví, jak ty začátky vypadají, proč by se na někoho koukal, jak ty začátky hraje, rozumíš? Tam když už je to Mine SMP, na kterém by chtěl někdo natáčet, tak to beru tak, že chce natáčet války a takovýhle všechny různý věci, jo. Oh my god! A vedeš, jak se odnutí. Jo, okej. Okay. No ne, tak třeba na toho jsem... Když pak na tohle to teda, když to tak řeknu, ty zbyl, co byl proti majstrovi, že nenatočil, že si našel netrighty, ten postup. Já jsem byl proti tomu, ano, já přiznávám, to byla chyba vlastně. Reálně, když jsem si stál za tím celou dobu, že tady to, že počkej, že prostě nemáš si natáčet začátky a takovéhle nudné části, tak ano, neměl jsem to pak vyčítat majstrovi, ale furt je tady ten point, že nešel na ten, na tu prohlídku. Jasný, a tak na prohlídku on čekal pomalu už 10 hodin. Ne, nečekal, určitě nečekal, on jenom řekl, že chce na prohlídku. Reálně jsem dvě hodiny jsem s ním volal a čekali jsme, než se s Narem domluvíte. Co dvě hodiny? My jsme hledali věci, protože jsme umřeli v Endu a maestro říkal zrovna v tu chvíli, že klidně by šel na tu prohlídku. A my jsme říkali, počkej, najdeme věci a můžeme jít na to. Potom, když jsme... A pak Narny řekl, věci, že už musí odejít a že bude až pak někdy večer. No jasný. A jo. Pak já už jsem mu dal, myslím, že nepsal maestrovi a on si pak, prostě když už jsem ho ignoroval, dělal jsem si svoje, dělal jsem, myslím, že cheap farmu, tak on v tu dobu se odpálil něčím, nevím, asi TNTčkem, nebo myslím, že to bylo v normálním světě. A tak se odpálil si asi věci, jak říkal, a přišel do runky, řekl mi dvě nadávky a odešel. A přitom to už jsem mu vůbec nic neříkal. Byli jsme připraveni teda na tu prohlídku, já jsem čekal na Narnyho, ať u toho taky, a teda si něco nevymyslím, jo, prostě nikdo nic nepsal, všichni jsme se ignorovali, on se prostě odpálil a odešel. No to, že jste se nepsali, bych měl pochybnosti, když jsem u toho byl, ale v pořádku, jako já tady řeším majestra. Myslím v dobu, jo. Když se odpojil, jo, jo když to, se teda odpálil. Jo, to jsem u toho byl taky, protože tu jsi byl na něj před hodinou a jemu to hodinu jakoby nedávalo a prostě řekl, jdu si udělat tentička, odpálím se a končím. No ale tu hodinu pak už jsem ho ignoroval, protože Narny odešel. Jo, že tu hodinu. Že ten musí odcházet někam, že jo, takže. Jo, v pořádku, ale no co bylo předtím, tak tomu stačilo dost. Stejný odchod byl s Razerem, že jo, ale tak. To jsou odchody vlastně. Jo, tak Razer taky odcházel, že jo, kvůli tvému chování. Fakt jo? Mhm. Co jsem mu tak závažného udělal? Prostě už to nedával, že jo, a odešel. To jsou dva hráči, co vlastně odešli kvůli tvému chování, jenom bych to chtěl dodat. Jo, ale Razer mi psal tady do chatu ještě na Mine, když jsem napsal něco malinkýho provokativního a on napsal, že já myslím, že proti mě nic nemáš a já jsem mu napsal do PM, že to beru jenom jako prdel, což ti můžu poslat lidně jako screen, když jsem mu psal a na to mi ani neodepsal. Čiže to ještě tak do chatu. Pravidla si porušil jednoznačně, které jsou daný, že se nesmí útočit na lidi, co nejsou online, což se popřít nedá. No to nedá. Je to pravidlo, okej. Okay. A že pět dní tady nebyli, když den předtím jakoby hráli, ten člověk, který mu si vlastně psal na streamu, hele, bych se podíval na Bejsku, víš, že byl online, šlo mu napsat, připoj se a mohl si přijít s tentéčkem a odpálit to jakoby legálně. Jo, jako... Se napsat, že ať jde do Minecraftu a pak to odpálit, asi jo, ale... Jo, jako, možnosti mi byly a viděl jsi o nich moc dobře, připravoval ses v noci, že jo, na to, jakoby, abys to odpálil a pak jsem měl napsal mu na streamu, byš to. Samozřejmě. Jo, tady by to asi stačilo. V tom co duchu se to vedlo pak celý, a pak už jsme se tam s Mortexem dohadovali, kde už jsem to i já trošku asi nezvládal hrát v roleplay, takže si myslím, že by se to akorát omílalo a otvíraly by se zbytečně starý rány.
Jde vidět, že Mortex umí mluvit smysluplně, když chce, umí být i slušnej. A jo, prostě kdyby se takhle choval celou dobu, já nemám sebe menší problém. Možná přiznávám, jak řekl, mám s ním já dlouhodobě problém, dal jsem asi 3-4 šanci, vždycky mi jako podrazil. Takže z toho důvodu možná jako pro toho nemám rád, a což je asi pochopitelné. Ale když ještě teda shrnu, co se pak odehrálo potom, po celý poradě teda jakoby se usneslo, že tady zůstává, že prostě porušilo jedno pravidlo a že se vlastně nic neděje a že se to pak vyřeší v soudu, až pokročíme v další hře a budeme to řešit jakoby s více lidma. Takže momentálně jsem teda šel jako duch sloužit Peterinovi a šel jsem ukopat teda kobl. No, na co se nestalo samozřejmě. Napsali Peterinovi, hele, přijď se podívat, a odpálili mu bejsku. Takže jsem pak ještě šel já. A když už teda odpojili, že už to nemá smysl, tak víceméně jsem tam byl jenom já. A já jsem si má ve válce nebyl, ale i tak mě teda Kačenka s Mortexem stále zabíjeli a prostě to stálo jakoby za prd. Celkově nevím, jak se tady vlastně jakoby udělá, a proto budu chtít po Houserovi nějaký vysvětlení a prostě, aby se to nějak jakoby řeší a dotáhnou se nějak trošku pravidla. To je za mě teda všechno, končíme trošku neveselé, ale uvidíme se určitě u dalších dílů, takže zatím čau čau.